Ah, your eyes finally open. Mother shall be pleased. Jo? Ale já asi moc spokojený a potěšený nebudu. To nás porazili na té věži. Skoro to vypadalo, že jsme mrtví. A potom krále tam dole a Duncan a všichni. I am Morrigan, lest you have forgotten, and we are in the wilds where I am bandaging your wounds. You are welcome, by the way. How does your memory fare? Do you remember Mother's rescue? Ani ne, měl jsem nějak bílo před očima. Mother managed to save you and your friend, though 'twas a close call. What is important is that you both live. The man who was to respond to your signal quit the field. The Darkspawn won your battle. Those he abandoned were massacred. Your friend, he is not taking it well. Takže z té věže se dostal jenom Alistair, kromě mě? Ten mák ne a náš Mabary taky ne? All dead. Your friend has veered between denial and grief since Mother told him. He is outside by the fire. Mother asked to see you when you awoke. Jo, tak... Jo, to je bezva. Je hezký, že nám zachránila život, že jo? I do not know. She rarely tells me her plans. Yes, but I expect you shall be fine. The Darkspawn did nothing Mother could not heal. He is, as you are. I suppose it would be unkind to say he is being childish. I do not mind. Take your time. We are safe, for the moment. Mother's magic keeps the Darkspawn away. Once you leave, 'tis uncertain what will happen. The Horde has moved on, so you might avoid it. I wonder at that myself, but she tells me nothing. Perhaps you were the only ones she could reach. I would have rescued your king. A king would be worth a much higher ransom than you. No, to je skvělý pragmatismus. Doufám, že to teda nemyslí tak, že nás propustí jenom za výkupný. To bychom jim možná neměli říkat, že jsme šlechtici, ne? Ale... no... Ale jo, řekneme jí to. I stand corrected. She turned into a giant bird and plucked the two of you from atop the tower, one in each talon. If you do not believe that tale, then I suggest you ask Mother yourself. She may even tell you. Only stragglers that are long gone. You would not want to see what is happening in that valley now. I do not know who this Loghaina even is. Perhaps ask Mother of it. I agree. 'Tis time you speak with Mother, then be on your way. No dobrá, tak to tady pojďme projít. Je tu nějaká pokladnice. Kožená zbroj, ale máme plný inventář. No tak... Tak to nic. To nepoberu. Krásná výzdoba. Tady je nějaká velká bytelná truhla. Ale bez klíče ji neotevřem. Škoda. Jinak tu nic není, tak pojďme ven. See, here is your fellow Grey Warden. You worry too much, young man. You're alive. I thought you were dead for sure. Viděli jste našeho pejska? Je pořád naživu. Bezva. No, tak nějak to vypadá, že nás nedostali.
If it weren't for Morrigan's mother, we'd be dead on top of that tower. Do not talk about me as if I am not present, lad. I didn't mean... But what do we call you? You've never told us your name? Names are pretty, but useless. The chastened folk call me Flemeth. I suppose it will do. The Flemeth? From the legends? Daveth was right. You're the Witch of the Wilds, aren't you? And what does that mean? I know a bit of magic, and it has served you both well, has it not? To je pravda. Ať už se o ní povídá cokoliv, tak nás zachránila. A předtím se taky postarala o ochranu těch dokumentů. Ale... pořád nechápu, proč nás zachránila. Well, we cannot have all the Grey Wardens dying at once, can we? Someone has to deal with these dark spawn. It has always been the Grey Warden's duty to unite the lands against the Blight. Or did that change when I wasn't looking? No, o tom nic nevím. Ale co můžeme teďka udělat, když už jsme zbyli jenom dva? Ale nemůžeme to zabalit a sebrat se a odejít domů. Jednak protože žádný domov nemáme, no a taky proto, že pokud to neuděláme my, tak nikdo. But we were fighting the Darkspawn. The king had nearly defeated them. Why would Loghain do this? Now that is a good question. Men's hearts hold shadows darker than any tainted creature. Perhaps he believes the Blight is an army he can outmaneuver. Perhaps he does not see that the evil behind it is the true threat. The archdemon. Jo. No jo, ale... Dobře, tak jestli to chápu správně, tak dřív se nákaza ukončovala tím, že nějaký šedý strážce nebo prostě někdo dokázal najít a porazit toho arcidémona. Ale to přece nedokážem. It is said that long ago, the Maker sent the old gods of the ancient Tevinter Imperium to slumber in prisons deep beneath the surface. An archdemon is an old god awakened and tainted by darkspawn. Believe that or not, history says it's a fearsome and immortal thing, and only fools ignore history. Měli bychom pokusit se najít další šedý, to jo. Kaelin already summoned them. They'll come if they can, but I expect Loghain has already taken steps to stop them. We must assume they won't arrive in time. Bezva. Další plán nevyšel. Tak co teď? Proč vlastně zradil? The throne? He's the Queen's father. Still, I can't see how he'll get away with murder. You speak as if he would be the first king to gain his throne that way. Grow up, boy. If Al-Eamon knew what he did, he would never stand for it. The Landsmeet would never stand for it. There would be civil war. Al-Eamon. Jo, myslím si, že o něm jsme něco už jakoby zaslechli, i když nepřímo. Ten teda vládne v tom Rudoskalí, odkud pocházel ten Jory. I suppose. Al-Eamon wasn't at Ostagar. He still has all his men. And he was Kaelin's uncle. I know him. He's a good man, respected in the Landsmeet. Of course, we could go to Redcliffe and appeal to him for help. To vypadá jako docela dobrý nápad. Jo, ale chtělo by to někoho dalšího ještě. Of course! The treaties! Grey Wardens can demand aid from dwarves, elves, mages and other places. They're obligated to help us during a blight. I may be old, but dwarves, elves, mages, this Al-Eamon, and who knows what else. This sounds like an army to me. So can we do this? Go to Redcliffe and these other places and build an army? Ten si to představuje jak dítě, co si hraje s hračkama. No.
tohle nebude jednoduchý. Ale je pravdou, že nám asi nic jiného nezbývá. Tak dobře. Rozhodně tím nemůžeme nic zkazit. So you are set then, ready to be Grey Wardens. Jo, když přežijeme, bude to fajn. Jenomže pokud se tady nákaza rozšíří, tak rozhodně nepřežijeme. Co takhle ještě nějaká další rada? Now that you mention it, I do have one more thing to offer. The stew is bubbling, Mother dear. Shall we have 2 guests for the eve, or none? The Grey Wardens are leaving shortly, girl. And you will be joining them. Such a shame. What? You heard me, girl. The last time I looked, you had ears. Tak tomu říkám pomoc. No, taková čarodějka v týmu, to by se mohlo hodit. A sice vypadá divně a ten klacek na zádech, ale tak... dobrá. Have I no say in this? You have been itching to get out of the wilds for years. Here is your chance. As for you, Wardens, consider this repayment for your lives. Not to look a gift horse in the mouth, but won't this add to our problems? Out of the wilds, she's an apostate. If you do not wish help from us illegal mages, young man, perhaps I should have left you on that tower. Point taken. Mother, this is not how I wanted this. I'm not even ready. You must be ready. Alone, these two must unite Ferelden against the Darkspawn. They need you, Morrigan. Without you, they will surely fail, and all will perish under the Blight. Even I. I... understand. And you, Wardens, do you understand? I give you that which I value above all in this world. I do this because you must succeed. Jo. No ale stejně se mě to nějak moc jako nelíbí. Taková velká ochota nás zachránit, pomáhat nám, ještě s náma pošle svoji vlastní dceru. Řekl bych, že ta určitě sleduje nějaký vlastní zájmy, ale konec konců porazit nákazu je asi společný zájem všech, kteří nepatří mezi hordu, že jo? Myslím mezi ty Zplozence. Takže pokud se shodujeme alespoň v tomhle, tak můžeme spolupracovat. Allow me to get my things, if you please. I am at your disposal, Grey Wardens. I suggest a village north of the wilds as our first destination. It is not far, and you will find much you need there. Or, if you prefer, I shall simply be your silent guide. The choice is yours. Ale... jo. Dobře, jako ta vesnice, tak tam třeba budou nějaký lidi, že jo, obchodník možná 1 nebo 2. Možná tam najdeme nějaký questy, to nezní špatně. Ale ještě bychom jí taky mohli položit nějaký otázky. No. From the way he glares, I imagine that answer is clear. Do you really want to take her along because her mother says so? Ale no tak, bereme ji proto, že nikdo z nás dvou neumí čarovat, ale ona jo. I guess you're right. The Grey Wardens have always taken allies where they could find them. I am so pleased to have your approval. I may have answers. Ask. 'Twas she who raised me, and thus I consider her my mother, born from her womb or not. 'Tis what you meant, yes? No... je to trošku zvláštní, že jo? Ta Flemeth podle všeho je stará 100 let a... možná na to i vypadá, ale tahle...
She would no more tell me than you, I assure you. From time to time, I have been to the village I mentioned, watched its people, and pondered what curious beings they are. On occasion, I purchased goods from the village merchants. There I spoke with men a little. There they stared and knew me as an outsider. Mother wishes for me to expand the horizon of my experience beyond the wilds. Even she was not born here. What I want is to see mountains. I wish to witness the ocean and step into its waters. I want to experience a city rather than see it in my mind. So, yes, this is what I want. Actually, leaving is harder than I thought, however. Perhaps Mother is right. It must simply be done quickly. No, už se tady vykecáváme dost dlouho a ještě tu nějaký otázky zbývají. 'Tis a small place of little consequence called Lothering. No more than a stop along your Imperial Highway where travellers purchase goods from local farms and smiths. I would go more often were it not for the town's chantry. It makes the village particularly intolerant and unpleasant for a stranger such as me. A chantry? And they never in all this time thought that maybe you were a witch? Of course they have. They even called out their Templars once. They found nothing. No jo, kaple. Ale tak kapli nějak zvládnem. Hlavní je, jestli tam je nějaká pořádná hospoda, aby mohl být nějaký obchodník, nějaký lidi, kteří potřebují pomoc. Jo, vydáme se tam. Myslím si, že je to dobrý nápad. I mention it for its tavern, where travellers gather with news from other places. 'Tis small enough that our appearance might go unnoticed. Beyond that, 'tis close, and I know the way. No vydá. The real question is how we are going to get your friend past the Darkspawn, is it not? That's true. We can sense the Darkspawn. Conversely, they can sense us. You won't right away. No. It takes time. We should be able to sneak past smaller groups, but larger ones, or particularly intelligent Darkspawn, will always detect us. Mother has given me something else for them to smell instead as we pass by. 'Tis important we head out of the wilds, however, not farther in. They come from underground, like an eruption. They broke through deep within the forest, and that is where they will be most concentrated. I know a few spells, though I am nowhere near as powerful as Mother. I have also studied history and your Grey Warden treaties. Can you cook? I can cook, yes. To je otázka. Ale tak jako, možná by nás to mělo zajímat, protože Alistair ten uvaří akorát nějaký blav a naše hrdinka na tom nebude o nic lépe. You missed your chance. Now it's charred rabbit from here on out. Farewell, Mother. Do not forget the stew on the fire. I would hate to return to a burned-down hut. Bah! 'Tis far more likely you will return to see this entire area, along with my hut, swallowed up by the blight. All I meant was... Yes, I know. Do try to have fun, dear. Tak, a jsme v tom. Až po uši. Opět. No a tentokrát ještě hlouběji než kdy předtím. No... Už nám nikdo jiný nezbyl. Jsme tu jenom my, 4... nebo 5, pokud počítáme i našeho pejska. A toho počítáme, takže nás 5. A to ještě si nejsem jistý tím, jaký má Flemeth vlastně zájmy. Takže možná jsme jenom 4. A to není moc. Proti obrovský nákaze, Takže nám začíná další hlavní jaksi etapa.
Ovšem, ta se bude skládat hned z několika dalších etap. Jinými slovy, tohleto jsou obrovský questy, které budeme plnit strašně dlouho. Jinak to tady máme víceméně zmaknutý, ale taky tu máme nový záznam v kodexu. Vlastně jich je hodně, pojďme se na to podívat. Ačkoliv to nebude moc dlouhý. No, aktualizace krále. Padl v bitvě u Ostagaru po boku Duncana. Jo, rozmačkal ho ten obrovský zlobr. Sir Chatrč. Někteří z nás ví, co je to čest a oddanost. Jo? To jako vážně řekla ona? Chatrč se do služeb Loghaina dostala ne zrovna snadno. Patřila do chudé rodiny a zrovna pracovala na farmě, když viděla muže na koni, na kterého útočí několik banditů. Přispěchala na pomoc a později zjistila, že muž, kterého zachránila, není nikdo jiný než velký hrdina Loghain. Ačkoliv nebyla ještě o nic víc než dítětem, přijali, nabídli jí místo mezi svými vojáky a ona se postupně díky svému odhodlání vypracovala na vyšší hodnosti. Povýšení na velitele Marikova štítu, Loghainových elitních vojáků, bylo nejhrdějším momentem jejího života. Jo, a potom společně se svým šéfikem zradila krále a v podstatě celý Ferelden. Jo, to teda byla čest a oddanost. Pak tu máme aktualizaci Duncana. Byl zabit v bitvě proti nespočetné přesile Zplozenců u Ostagaru po boku krále Kailaina. Pak tady máme Arla Emona. Šlechta neexistuje bez závazků. Za vše, co máme, dokonce i svými životy, jsme zavázáni naší zemi a našemu lidu. Jako strýc z matčiny strany krále Kailaina, Arl Emon je jedním z královských nejdůvěryhodnějších rádců. Ačkoliv není rudoskalý velkou a nijak zvlášť bohatou částí Fereldenu, je kritickým strategickým místem. Pevnost hlídá západní průsmyk, který vede do Orléje. Stejně tak významnou obchodní cestu do Orzamaru. Uznávaný muž, ačkoliv ne příliš charismatický, král Kailan o něm jednou řekl: můj strýc Emon je člověk, na kterého všichni myslí v dobrém, pokud na něj vůbec někdy myslí. No, ještě ho neznáme, ale vypadá to, že brzy poznáme. Pak tu máme Flemeth. Joj, ovšem. To je celkem dlouhé. Dobře, dáme se do toho. Nemusíš nic, nejméně ze všeho pak věřit. Kdysi dávno, jak praví legenda, si ban Konobar vzal za ženu krásnou mladou ženu, která skrývala nadání pro magii. Flemeth z Hornoživ. To je krajanka. Nějakou dobu spolu žili šťastně až do příchodu mladého básníka Osena, který si získal srdce paní svými verši. Obrátili se pro pomoc na chasinské kmeny a schovali se v divočině před rozhněvaným Konobarem do doby, než se dozvěděli, že Konobar umírá. Jeho posledním přáním bylo naposledy vidět tvář Flemeth. Milenci se vrátili, ale byla to past. Konobar Olsena zabil a Flemeth uvěznil v nejvyšší věži hradu. Ve smutku a vzteku vypracovala Flemeth kouzlo k přivolání ducha do tohoto světa, aby se svému manželovi pomstila. Pomsty se mu dostalo, ale ne tak, jak to plánovala. Duch se jí zmocnil a proměnil ji v něco hrůzostrašného. Jako zvrácené, šílené stvoření zabila Konobara a všechny jeho muže a utekla zpět do divočiny. 100 let Flemeth kula pikle. Kradla muže od chasindů, aby s nimi plodila obludné dcery. Hrozné věci, které dokázaly zabít člověka pocitem strachu. Tyto čarodějnice z Korkary vedly armádu chasindů z divočiny, aby udeřili proti alamarským kmenům. Byli poraženi hrdinou Kormakem. A všechny čarodějnice byly upáleny. Alespoň se to říká, ale i teď si v divočině šeptají, že Flemeth stále žije v bažinách
a ona a její dcery unesou ty muže, kteří se přiblíží příliš blízko. Matka od Morrigan zachránila před smrtí poslední šedé strážce na vrcholu Išalské věže, ale tím, čím Flemeth skutečně je, zůstává tajemstvím. No, tak pokud je tohleto pravda, tak je to teda síla. Pak tu máme aktualizaci Loghaina. Během bitvy u Ostagaru utekl z bojiště, ponechal tak krále Kailaina a šedé strážce, aby umřeli. A potom tady máme ještě aktualizaci Morrigan. Její matka tvrdí, že je Flemeth. Je-li to pravda, tak Morrigan může být mocnou čarodějnicí, neboť příběhy o dcerách Flemeth mluví o zvrácených, hrůzostrašných ženách, které dokáží člověka zabít pouhým strachem. Byla stvořena, aby doprovázela přeživší šedé strážce. Platba za to, řekla Flemeth, že zachránila jejich životy v Išalské věži. No, tak nevím. Čím víc se o těch dvou dozvídáme, tím je to horší. Budeme se podívat do inventáře Morrigan a zjistíme, co tam vlastně má a no taky co dokáže používat. Tady máme Alistera a tady máme. Takže, ten její klacek na zádech je vlastně kouzelná hůl a dokonce už 3. úrovně. Materiál ocel, no na to teda moc nevypadá. Každopádně je to docela dobrý a ještě s bonusem +1 magie. No, potom má tohleto roucho, který může nosit jenom ona, +2 magie a 10 poškození chladem, 10%. Dobře. A potom spolu s divokamu. Opět to může nosit jenom ona, síla vůle a 10 do odolnosti proti mentálnímu poškození. Můžeme se podívat na popisek těch věcí. Zdá se, že si Morrigan ušila svoje roucho z kousků oblečení ukořistěných od chasindů. Je zdobeno lesklým peřím a barevnými kameji, které pravděpodobně našla v pustině. Otesaný drahokam v klamě jednoduchém zasazení. Bylo potřeba notné dávky umění, aby výsledek vypadal primitivně a zároveň elegantně. Přestože to odporuje její divoké povaze, Morrigan rozezná kvalitu. Jo. No dobře. Tak připravíme ji do panelu na rychlé použití nějaký léčivý obklady. Oba typy raději. A i menší soupravu na léčení, jo, to se taky hodí. No a protože je to mák, tak to chce i nějaký lektvary z Lyria. Máme tady tyhle ty silný. To není špatný, sice jenom 4, ale připravíme je sem. Další věci tady pro ní asi nemáme. Ačkoliv je teda pravda, že by to chtělo, aby nosila nějaký boty nebo tak něco, ale jo, máme tady jedny boty. No, sice jsou obyčejní, ale tak proč ne? Alespoň jí to poskytne nějakou ochranu. A potom ještě kožení rukavice. Já vím, není to dokonalý, navíc jí to zvedá únavu, ale myslím si, že se jí to bude hodit. Tak, to bychom tak nějak měli. A můžeme vyrazit, pokud si tady ještě s někým nepokecáme. The time has come to leave the wilds. Do you not agree? Aha, tak ne. What do you need? Ale Alistair by možná chtěl něco proníst. You don't have to do that. I know you didn't know him as long as I did. Jo, to jo. Kruci. Takovej prevít to byl. Zrádnej. Jako mě vůbec prostě k srdci nepřirost, jo, ani náhodou. Ale zase, že jo, Alistair pro něj byl strašně důležitý. Ten ho měl jak svatý obrázek na stěně. Takže abychom ho nějak zbytečně nenaštvali, tak řekněme tohle, to je asi tak jako nejlepší. I should have handled it better.
Duncan warned me right from the beginning that this could happen. Any of us could die in battle. I shouldn't have lost it, not when so much is riding on us, not with the blight and everything. I'm sorry. Jo. No, pohoda. I'd like to have a proper funeral for him. Maybe once this is all done, if we're still alive. I don't think he had any family to speak of. I suppose he did. It probably sounds stupid, but part of me wishes I was with him, in the battle. I feel like I abandoned him. Teda on je tak naivní, jo, až jako prostě dětinský naivní. A už mi dělá problém prostě vybírat nějaký možnosti, které by ho neurážely. Ale je těžký něco vybrat. No jo, no, chápeme to, no. Of course. I'd be dead then, wouldn't I? It's not like that would make him happier. I think he came from High Ever, or so he said. Maybe I'll go up there sometime. See about putting up something in his honor. I don't know. Have you had someone close to you die? Not that I mean to pry, I'm just... Ale to, jak tady kňouráš, je strašně hezký, ale sotva se to vyrovná tomu, co jsme zažili my. Ale... nevím, jestli je dobrý nápad mu to prostě na rovinu říct. Nicméně... ale jo, tak ať to ví. Oh, of course. How stupid of me to forget. Here I am going on and on about Duncan, and you... I am so sorry. Thank you. Really, I mean it. It was good to talk about it, at least a little. I'd like that. So would he, I think. Jo, bez zla. Že už jsem myslel, že se tam rozpláče. What do you need? Nicméně máme tady ještě nějaké otázky. Ask away. Jo. Tak pojďme to probrat. Essentially, they're trained to fight. The Chantry would tell you that the Templars exist simply to defend. But don't let them fool you. They're an army. The other main purpose for a Templar is, of course, to hunt mages. To that end, we train in talents that drain mana and disrupt spells. Perhaps, but there usually isn't much of an opportunity. The Chantry keeps a close rein on its Templars. We are given lyrium to help develop our magical talents, you see. Which means we become addicted. And since the Chantry controls the lyrium trade with the dwarves, well, I'm sure you can put two and two together. To je teda dost děsivý. Takže zdejší církev, ten slavný oltář, si vlastně buduje armádu závisláků. A díky tomu mají zajištěno, že budou poslušní, ať už je oltář pošle dělat cokoliv. To je strašný. Vždyť díky tomu vlastně z oltáře vzniká mocenský centrum, který by se klidně mohlo později vyrovnat i královský armádě, ku příkladu. Teda nevím, kolik jich je, ale teoreticky. Jenom doufám, že tenhle ten teda není feťák, jo, Alistair, ale takhle se zeptat, to by asi bylo poněkud moc. Well, they do it, and they feel perfectly justified. You don't need lyrium in order to learn the Templar talents. Lyrium just makes Templars' talents more effective, or so I was told. Maybe it doesn't even do that. The Chantry usually doesn't let their Templars get away either, so they can spread their secrets. I'm a bit of an exception. Lucky me. No, a to já taky, že neseš feťák. What do you need? Tak, další otázky. Ask away. No, mohli bychom ho požádat, jestli by nás nenaučil, jak se stát tím templářem. Tomu si potom něco povíme, ale teďka probereme ještě ty ostatní věci.
Same way you did. You drink some blood, you choke on it and pass out. You haven't forgotten already, have you? Ale ne, pamatuju si to pořád. Uchvatný moment, opravdu. Let's see, I was in the Chantry before. I trained for many years to become a Templar, in fact. That's where I learned most of my skills. You're telling me I was banished to the kitchens to scour the pots more times than I can count. And that's a lot. I can count pretty high. The Grand Cleric didn't want to let me go. Duncan was forced to conscript me, actually, and was she ever furious when he did. I thought she was going to have us both arrested. I was lucky. I wondered that myself. It's not as if she valued me highly. I think she just didn't want to give anything to the Grey Wardens is all. The Chantry didn't lose much. And I think I can do more fighting the Blight anyhow rather than sitting in a temple somewhere. I'll always be thankful to Duncan for recruiting me. If it hadn't been for him, you know, I wouldn't have. Ale ne, už zase. Nezačínej zase brečet. Tomu říct nemůžeme. A to je právě na tom to strašně svazující. Prostě hráč, aby nenaštval ty svoje společníky, tak se snaží jakoby reagovat a hovořit s nima pokaždý jinak. Tak, jak by to jakoby oni chtěli. Tak, jak jim to nejvíc vyhovuje, aby narůstala ta oblíbenost. No a hlavně, aby neklesala pod nulu. No, tak jo, řekneme, že to byl dobrý člověk. Nebyl, ale... He was. A good man who didn't deserve his fate. That much I'm sure of. Come on, let's go. I think I'm done talking. Jo, náhodou kapesník bys nechtěl? What do you need? Ask away. Oh, did I say that? I meant that dogs raised me. Giant slobbering dogs from the Anderfells. A whole pack of them, in fact. To je šílený, jo. Jakmile se dostaneme k nějakému tématu, o kterém se mu evidentně prostě nechce mluvit, já nevím, že se stydí nebo co, tak najednou začne být jakože vtipnej. Ale moc mu to nejde. To je dobrá možnost, no. Ale co, přijme to jako vtipně, jo, jakože fajn, tak utahujeme si teďka ze sebe, anebo se urazí, to je právě to. Radši mu to říkat nebudu. Well, if you're going to go and pay attention to the facts, then fine. Let's see, how do I explain this? I'm a bastard, and before you make any smart comments, I mean the fatherless kind. My mother was a serving girl in Redcliffe Castle who died when I was very young. Our Lehman wasn't my father, but he took me in anyhow and put a roof over my head. He was good to me, and he didn't have to be. I respect the man, and I don't blame him anymore for sending me off to the Chantry once I was old enough. Jo, asi se tě chtěl jenom zbavit. Nedivím se. I know who I was told was my father. He died even before my mother did, anyhow. It isn't important. Our Lehman eventually married a young woman from Orlais, which caused all sorts of problems between him and the king because it was so soon after the war. But he loved her. Anyhow, the new Arlessa resented the rumors which pegged me as his bastard. They weren't true, but of course they existed. The Arl didn't care, but she did. So off I was packed to the nearest monastery at age 10, just as well. The Arlessa made sure the castle wasn't a home to me by that point. She despised me. No jo, Orlé. To opravdu tam teď nepochází nic dobrýho. I suppose you're right. I wasn't raised as the Arl's son, though, if you're picturing that. I slept in hay, out in the stables, not on silk sheets. I remember I had an amulet, with Andraste's holy symbol on it. The only thing I had of my mother's. I was so furious at being sent away, I tore it off and threw it at the wall and it shattered. Stupid, stupid thing to do. The Arl came by the monastery a few times to see how I was, but I was stubborn.
I hated it there, and blamed him for everything. And eventually, he just stopped coming. And raised my dogs. Or I may as well have been, the way I acted. But maybe all young bastards act like that. I don't know. All I know is that the Jarl is a good man, and well loved by the people. He also was King Caelan's uncle, so he has a personal motivation to see Loghain pay for what he did. Anyway, that's really all there is to the story. Jo, ten Jarl Emon by mohl být docela dobrý spojenec. Máme tady nový záznam aktualizací k Alisterovi. Jeho matka pracovala jako služebná a zemřela, když byl Alister velmi mladý. Vychoval ho Emon Gwerin, nějakou dobu Jarl Rudoskalý. Jarlova manželka Isolda se domnívala, že důvod, proč se její manžel zajímal o dobro služčina dítěte, byl ten, že Alister byl syn Emona. Naléhala, aby chlapce odeslali k oltáři. No kdo ví, možná, že to tak opravdu je. Co když Emon rád vyváděl za mladá, jo? Prostě ho zaujala nějaká služebná, třeba mu pěkně uklidila pokoj, tak se do ní zamiloval. No, pojďme dál. What do you need? Ask away. Have you seen the uniform? It's not only stylish, but well made. I'm a sucker for good tailoring. Už zase. No, to je právě to. Tohle bychom mu asi měli říct, jo, ale to se naštve. That's just in public. In private, we have these yellow and purple tunics, right? Much more comfortable, and you don't break the beds when you jump on them during a pillow fight. Ty seš ale vtipnej. On confession day, we could go all night. Being a Templar isn't all about chasing men in skirts and hiding behind priests, you know. You don't really want to know about my being a Templar, do you? It's really quite boring. Ale ne, mě to zajímá. Pravda asi ne moc, ale trošku mě to zajímá. Then let's just get back to what we were doing. No offense, but I'd really rather not discuss it. No, tak tohle ho akorát naštvalo. Kruci. What do you need? Ask away. Such as they are. Nová série otázek. Dobrá, pojďme to projít. That's a good question. There's plenty in Orlais, but who knows where they might be found. And the nearest Orlesian city is weeks away. If we go north and cross the sea, there's bound to be some in the Free Marches. Again, however, I just don't know where. I don't know anything about Grey Wardens in other lands. To vypadá, že všichni šedí jsou strašně daleko. Here in Ferelden, there's our compound in Denerim at the palace, but that's it. Loghain will have control over that and be watching it, no doubt. Beyond that, the only place I know of is Weishaupt Fortress. That's the headquarters of all Grey Wardens in the Anderfelds, 1,000 miles from here. But I've no idea how to even contact them. So unless we try to get back to the compound in Denerim, I suppose the answer is no. There's nowhere for us to go. No bezva. Už to skoro vypadalo, že bychom taky mohli najít nějaký nový domov, ale kde pak? I imagine that eventually the Grey Wardens outside of Ferelden will wonder what's happened. Why there's no contact from Duncan or someone. They'll send someone eventually. Though who knows what Loghain's people in Denerim will tell them. Maybe they won't send anyone. We could try to contact them. But that would mean leaving Ferelden, and even if we did, they couldn't come back with us in time to stop the Blight. So that means whatever happens, it's up to us. I mean, eventually we would have to use the joining to make more Grey Wardens, right? But I don't know how to do the joining,
or what's involved. I know it involves lyrium and some other magic and that it's really difficult to prepare, but that's it. Unless we can find out more about the joining, I guess we better get used to the idea that there might only be 2 of us for now. Until more come from elsewhere. Jo. Nejenom, že jsme poslední 2 šedý strážci tady ve Fereldenu, ale ještě k tomu jsme oba celkem čerství. A víme holí nic. To je špatný. Just left? You mean just left Ferelden? I don't know. If there's an archdemon, however, we're supposed to be the only ones who can defeat it. And that means the blight would grow unchecked. Eventually, other Grey Wardens in Orlais and other lands would hear about it, and they would come to fight it, but they wouldn't come in time to save Ferelden. There's no way. I'm not going anywhere. No, pokud jsme my 2 jediní, kdo tady ve Fereldenu můžou zastavit arcidémona, tak by řekl, že ten drak už může začít slavit. About the Grey Wardens, anyhow. Fair enough. What do you need? Ask away. Máme tu ještě poslední téma a to je požádat ho, jak se stát templářem. Už jsme si vysvětlovali, že každá profese se může stát jakoby nějakou specializací. Pro každou profesi, bojovník, lotr, mák, existují 4 specializace. A většina hrdinů si může za celou hru vybrat 2, na úrovni 7 a 14. No, ale jde o to, jak se ty specializace naučit, protože třeba Alistair už od počátku je templář, to jo. Ale to neznamená, že třeba my bychom si templáře mohli vybrat. Nejprve je potřeba se ty specializace nějakým způsobem naučit. A s některýma specializacemi to jde snadno. Například přesvědčíte družiníka, který to ovládá, aby vás to naučil. Většinou to vyžaduje určitý počet oblíbenosti, ale i tak je to jednoduchý postup. Druhá možnost, taky velice jednoduchá, je u nějakých obchodníků nakoupit knížky, které se tomu věnujou. Jo, když si tu knížku přečtete, tak najednou tu specializaci odemknete a můžete ji používat. Obě tyhle ty metody slouží k odemčení takových těch standardních specializací, které jsou dobré, to jo, ale nejsou nějak výjimečné. Existují potom ještě specializace, jejíž odemčení je velice, dokonce bych řekl někdy extrémně náročné, v tom smyslu, že hráč musí něco velice důležitého vykonat. O tom všem si povíme, ale je potřeba taky si říct ještě jednu věc. A to, že já už ty specializace všechny budu mít odemčený, protože oni se přenášejí. Pokud začnete novou hru, tak se to počítá, jakože ty specializace, které jste odemkli, už máte odemčený i pro tu novou hru. To znamená, že my až povýšíme na tu 7, tak si budeme moci hnedka pořídit jakoukoliv specializaci, ale já to dělat nebudu. A vždycky ke každé specializaci si nejprve řekneme, jak by to probíhalo, aby to hráč mohl odemknout. Co se templáře týče, tak to je snad úplně nejzákladnější a nejjednodušší prostě specializace v tom smyslu, že nám na to stačí přesvědčit Alistaira, aby nás to naučil. A protože Alistair je první družiník z našeho týmu a dá se tedy předpokládat, že oblíbenost, která je na to potřeba, u něj bude jaksi na dostatečně vysoký úrovni dříve než u ostatních družiníků. I suppose I could, but I really would rather not. When the Grand Cleric let Duncan recruit me, she made me swear never to reveal Templar secrets outside of the Chantry. I'd rather not go back on my word. No, nicméně, prozatím je jeho oblíbenost stále moc malá. Ale ono se to časem zvedne a nepotrvá to ani dlouho. Ask me later, perhaps. Maybe I'll change my mind. This is not something small you're asking after all. Ale jo, já to jako chápu. Můžeme se vlastně podívat, jak na tom s tou oblíbeností aktuálně je.
po všech těch rozhovorech, který jsme s ním vedli, už má věrnost 15. A to není špatný jako lidi, jo, na to, že jsme na začátku hry, tak už 15. Takže jako opravdu to nepotrvá dlouho a bude ochoten nás tu specializaci naučit. Pak tu máme našeho pejska. To jsem rád, že to taky přežil. Nic nenašel, škoda. A Flemeth. Have you not left yet? I hope you are not hanging about for some stew. Ale jo, mám docela hlad. I když kdo ví, co to je za maso. Questions. One would think a Grey Warden would be more interested in action. Jen klid. Akce si ještě užijeme, no ale rozhovoru taky. What good would it do you? You are no mage. It is sufficient that I have passed on my knowledge to Morrigan, and I pass her on to you. Like a worn dress or an old pair of shoes. Are you still here? You cannot give them away, apparently. Since before I was wrinkled and old. You may think it strange, but I was once young and beautiful, just as Morrigan is now. Yes, men desired Flemeth then, and some even killed for her. Tomu se dá těžko věřit. Ale opravdu je dobrý nápad jí to říct? Nebo tohle? Ale jo, zkusíme to. You will need that smart mouth for more than asking me silly questions. No dobře, no, tak musel jsem to zkusit. Have a moment's peace for once. I hear the peace of the grave is eternal. This is the thanks I get for feeding you and putting up with you for this long. May your child one day treat you the same. Feed me, she says. Without me, I swear she shall be caked in dirt and eating tree bark inside of a month. About the Darkspawn? No já nevím. Jako o čemkoliv, ale tak jo, o Zplozencích. Only that they are more cunning than they appear. More important by far is the archdemon. It is the core of this taint, and while it lives, so does the blight. This Loghaina is different. You must deal with the repercussions of his deeds before you can face the archdemon, unless it finds you first. Jo. Následky jeho činu. Tak s tím se konec konců musí teďka vypořádat i on sám, ale já nevím, jako, není to divný. Tak tady je taková hrozba Zplozenců, obrovská šílená armáda. A on místo toho, aby je porazil, tak se sebere a odejde. Jak je to možný, co jako čeká, že bude? Then we are done. Now if you will excuse me, I have some dinner to eat. Moment, ještě mě něco zajímá. Have you not left yet? I hope you are not hanging about for some stew. Tady je totiž ještě možnost jí pozvat, aby šla s náma. I prefer to remain here. Considering what the world has done to me, I have already done more than it deserves. Jo? A co ti proved? Ne, počkat, to jako tak nějak víme, ale taky víme, co ona provedla světu, tedy pokud to povídání o ní je pravda. That is between the world and me. Your business is elsewhere. It is not a matter of power. No one person in all of Thedas has enough power to stand against a blight. Were that the case, sending you two would be quite the jest. What is important is that you are both Grey Wardens. Your task is to unite the land, inspire its men, and turn them from their petty politics to face the archdemon. In that, you are more powerful than I by far. I am but an old woman whom the world has largely forgotten. Neřekl bych. Ty báchorky o Flemeth se pořád povídají. Questions. One would think a Grey Warden would be more interested in action. Tak dost, už v ní nic jiného nedostanu. Then we are done.
Now, if you will excuse me, I have some dinner to eat. Jo, tak to bychom měli zmáknutý tak nějak všechno. Co se mapky týče, opravdu není moc velká, tady už je východ. Není tu jediná zajímavá oblast na mapě. A konec konců tady není ani nic, co bychom mohli třeba sebrat, nebo tak. No, tudíž můžeme vyrazit do světa. Jo. Tak, tady máme mapu světa. Bude to velkolepé. Teprve teďka máme možnost tu mapku vůbec vidět a teprve teďka se nám ten náš příběh pořádně rozjíždí. Přičemž, no, vlastně podobně jako tomu je v předchozím Mass Effectu, tak i tady dochází k tomu, že budeme muset vykonat několik hlavních jakoby questů v různých oblastech a můžeme si vybrat, v jakém pořadí to bude. Nicméně teď možná vidíte, že všechny ty značky, kromě jedné, jsou šedý. To znamená, že sice můžeme zjistit, co to je, ale nemůžeme se tam vydat. Takže i když tady máme už zobrazenou mapu, tak zatím pořád musíme postupovat jakoby lineárním způsobem, tedy do té vesničky Lothering. Ale i tak se můžeme, kromě toho, ještě podívat do tábora. To je takový speciální místečko, tam se můžeme vrátit pokaždý, když jdeme na mapu, ať už se nacházíme kdekoliv. A je to místo, kde můžeme mluvit se všema našima hrdinama o osobních věcech, povídat si, upravovat všem jejich výbavu a tak. Takže možná bychom tam měli začít. Takhle vypadá náš tábor. Tohle je náš domov, lidi. No, je to dost slabé. V každém případě tenhle ten palouček zatím působí dost jako prázdně a pustě, ale postupem času se to bude zlepšovat. Máme tady dokonce více stanů, než kolik potřebujeme. Teda leda, že by buštík taky chrápala v nějakém stanu. Máme tady dokonce sejra a pořádně velký. Jo, tak si zajdeme s někým pokecat. Můžeme se podívat na mapu a tady vlastně máme několik značek, ale jsou to značky pozic členů naší družiny. Morrigan. Ta je trošku vzadu. Ta se trošku straní společnosti. Má tam vlastní ohníček. Tak začneme naším buštíkem. Oh, why you little... Your furry friend here took offense at me getting near his food. He snapped at me, look. Měl ti tu hnátu ukousnout. No, ale tomu říct zase nemůžeme, ach jo. Dej mu lekci. No, řekněme... Jo, tak jako neměl to dělat, ale myslím si něco jiného. Sometimes I forget that he's a war dog. That'll teach me. Jo, to by mělo. I once heard a really old legend about how the Hound warriors in the days of the old tribes would feed their Mabari the flesh of the vanquished. Well, that's what I heard anyway. It would sometimes be human flesh. Oh, like you can tell the difference. For all you know, maybe you've already been fed something. Someone. To je tedy opravdu dialog na úrovni. Vsadím se, že náš Mabari je daleko chytřejší než Alistair. Hey! Look at what your fool dog placed in my pack. A putrid, half-eaten hare is not something a woman wants to find in her unmentionables.
Vážně? No, zrovna v tvém případě o tom docela pochybuju. No, to je odpověď. Nebo tohle, to taky není špatný. Ale ne, on to myslel dobře, že jo, to je jasný. Chtěl se podělit. Can have this back. There. And tell him not to do it again. I just did. I don't want it, you worthless fur bag. Oh, he's just trying to be manipulative, I can tell. I do it too. Tak nic, no, prokoukla to. No jo, možná bychom se mohli prokopat až k arcidémonovi. Zdá se, že jsme to tak nějak probrali. No, další na řadě by mohl být Alistair. What do you need? Ačkoliv to vypadá, že jeho možnosti už jsou vyčerpaný. To je dobře. No, podíváme se ještě, co tu má. Ask away. Ale jo, nic novýho. Hurá. Tak a teďka Morrigan. No, s ní to možná bude zajímavý. Jestli se mi nějak podaří s ní jednat tak, aby jí to nenaštvalo. Zkusíme to. What do you wish of me? If you must. Jo. No ano, to jsme si zapomněli ukázat. Ona má taky už od samého počátku specializaci. A to velice zajímavou. Ani ne tak jako užitečnou, i když no, ze začátku hry jo. Ale zajímavou rozhodně jo. Why do you ask me such questions? I do not probe you for pointless information, do I? Teda to se mi už naštval. Jsem se jenom zeptal. Oh, what luck. What is it you asked if I grew up in the wilds? A curious question. Where else would you picture me? For many years it was simply Flemeth and I. The wilds and its creatures were more real to me than Flemeth's tales of the world of man. In time I grew curious. I left the wilds to explore what lay beyond, never for long. Brief forays into a civilized wilderness. No, tak teďka to bude trošičku delší výlet. Would you not do the same? Your world is an unforgiving and cold place. The wilds I hail from is home to me, and I a natural denizen. For all that I had been taught, however, the truth of the civilized lands proved to be overwhelming. I was unfamiliar with so much. So confident and bold was I, yet there was much that Flemeth could never have prepared me for. A kruci. Ani jedna z možností se netváří moc pěkně. Tak představit si to neumím, protože jsme trošku z jiných poměrů. A tohle nevím, jestli to spíš nenaštve. Dobře, budeme jednat úplně na rovinu. I think not. I am no frail flower wilting at the first heat. Only once was I accused of being a witch of the wilds, and that by a chastened who happened to be travelling with a merchant caravan. He pointed and gasped and began shouting in his strange language, and most assumed he was casting some curse upon me. I acted the terrified girl, and naturally, he was arrested. Ale to je dobrý. Men are always willing to believe two things about a woman. One, that she is weak, and two, that she finds him attractive. I played the weakling and battered my eyelashes at the captain of the guard. Child's play. The point being that I was able to move through human lands fairly easily.
Whatever humans think a witch of the wild looks like, 'tis not I. Not that I did not have trouble. There are things about human society which have always puzzled me, such as the touching. Why all the touching for a simple greeting? Jo, radši na mě nešahej. To je docela dobrá možnost. Yes, yes, some men have painted lines across the maps. I've seen them. I'm sure the human world is very diverse, but the differences are mostly meaningless. There were many nuances that Flemeth could never tell me of. When to look into another's eyes, how to eat at a table, how to bargain without offending. None of these things I knew. I still do not understand it all, truth be told, but then I gave up long ago any hope of doing so. When I returned to the wilds last, I swore to Flemeth that I had no intention of leaving again. No, a přesto je tady. I have no qualm with the mission I have been set to. Flemeth was correct, like it or not. The Darkspawn are an enemy of all. Well, let's get on with it before the ground opens up and swallows us, yes? Bezva. Oblíbenost -5, no to nám to teda jde. Pojďme dál. What do you wish of me? If you must. Well, that depends, does it not? What does she seem to be? Jako člověk? Jen tak. Oh, she is certainly old. Have no mistake of that. Tell me, how much do you know of the tale? The one that the chastened still tell of my mother, to frighten them into obedience. No, něco málo už, jo. I can relay what Flemeth once told me herself, and you can decide whether or not 'tis the truth, if you desire. Ale jo, do toho. As the tale is sung by the bards, there was a time when Flemeth was young and beautiful, a fair lass in a land of barbarian men, the desire of any who saw her. To muselo být dávno. Many centuries before this land was even named Ferelden. The tales say that Flemeth fell in love with Osen the bard and fled the castle of her husband, the dreadlord Conabar, and that he swore vengeance for her infidelity. In truth, my mother claims that 'twas Osen who was her husband, and Conabar the jealous lord who looked on from afar. Lord Conabar approached young Osen and offered him wealth and power in exchange for his lovely wife, and Osen agreed. The life of a bard is a poor one, and love fades in the wake of hunger. 'Twas Flemeth who suggested the arrangement. All would have been well had Lord Conabar kept his end of the bargain. But he was a foul man who bargained with coin he did not possess. Osen was led off to a field and slain, left for dead. Flemeth spoke to the spirits and learned of the deed, and swore revenge. No, je to podobný jako to, co máme v kodexu, ale přesto trošku to víc vypovídá o tom, co je ta Flemeth vlastně zač. Spirits first, and 'twas they who slew Conabar. Flemeth did not turn to the demon until much later. Lord Conabar's allies chased Flemeth, you see, chased her to the wilds, and there she hid. There she found the demon, and he made her strong. The legends all speak of the great hero Cormac, he who defeated Flemeth and her great army when she invaded the lowlands centuries later. All lies. The truth of the matter is that there was never an invasion. As Flemeth tells it, the Chastened never raised an army under her banner, and she never fought with any warrior named Cormac.
Cormac led a brutal civil war against his own people, and later claimed it was to vanquish evil that had taken root amongst the lords. Thus, he was hailed a hero. Flemeth was only attached to the legend much later. Perhaps 'twas due to the Great War with the Chastened that eventually came, but Mother claims not to know how it began. Takových možností. I do not believe everything that Flemeth claims. Oft it seems her bitterness has coloured her memories. But on the whole, yes, I believe this tale, if not all. The demon within her has transformed her into something else. An abomination, perhaps some would say. I know not. I only know my mother is clever, and she is part of the wilds as it is part of her. But she is no immortal. She bleeds. A blade in her heart would kill her like any other, were it lucky enough to find her. You ask if I have sisters. I have asked of this myself. The stories tell of many witches of the wilds after all, not just the one. And these tales existed long before I did. Flemeth refuses to speak of other daughters, if they existed. So, should I believe I am her first? I doubt that too. No jo, ale co se s těma sestrama teda potom mohlo stát? To je divný. The Chastened tell of a falling out between Flemeth and her daughters. They say that one day she hunted them all through the wilds and ate their hearts. It may be true. I have never seen another witch or heard of one. Perhaps one day Flemeth will eat my heart as well. To je teda matička. How often is this usually? Always? If not always, then when is it not true? There are more things in this world and the next than you or I could ever hope to understand. What Flemeth became is a mystery. I suspect even to her. Flemeth tells it with far more embellishment than I, but you are welcome. Dare I ask of your own mother? Few are abominations of legend, 'tis true, but I find myself curious nevertheless. Jo, myslím, že bude fér jí to říct taky. No, je mrtvá. Ah, then you have my sympathies for what it is worth. Which is very little, I am certain. It matters not. Let us move on. No dobrý, tak to bylo zase +5, tak se nám to vyrovnalo na 0. Chtělo by to ale trošku zvednout tu oblíbenost. What do you wish of me? If you must. My mother has been hunted from time to time, yes, by Templar fools like Alistair, which should tell you how successful they generally were. Flemeth made a bit of a game of it, in fact. The Templars would come again, and she would look at me and smile and say that the fun was to begin once more. I am unsure. I was too young to understand, and perhaps 'twas bravado on Flemeth's part, or perhaps she was merely amused. I will never know. Flemeth would warn them once. 'Twas a warning they inevitably failed to heed. And then the true game began. Often Flemeth would use me as bait. A little girl to scream and run and lure the Templars deeper into the wilds and to their doom. To je zajímavá dětská hra. It was a game, and I a young girl. If I didn't get to play, I would have been very upset. Thankfully, the wilds is a vast place. Once they found us, Flemeth would simply move us elsewhere, and we would be lost within the forest once again. I did not understand the danger we faced until I was much older. I had never heard of apostates or maleficarum. Perhaps they did. Still, I do not begrudge them doing what they believe is necessary. The Chantry sees any mages not leashed to the Circle of Magi as apostates, and apostates could become maleficarum, evil mages that resort to blood magic and become demon-enslaved abominations.
It may even be true, still, those of us who prefer freedom see no reason to submit. Přesně. No to spíš vypadá, že oltář to využívá, aby měl ty mágy pod kontrolou, protože by jinak mohlo být sám v ohrožení. No jo, ale věznit mágy jenom proto, že mohou se stát nějakou tou nádobou pro démona. To mě jako... To je jako kdybyste chtěli věznit lidi, protože můžou se stát vrahy. No taky můžou, že jo? A taky se tady nepůjdou všichni zavřít. To je nějaký divný tohleto. Čím víc o tom oltáři víme, nebo teda alespoň já, tím víc mě štve. Oh, I hope you're not simply being agreeable. It would be a refreshing change. Enough of this talk. Let us return to the task at hand. What do you wish of me? If you must. Jo, tak přejdeme k tomu nejdůležitějšímu. I was not born such. 'Tis a skill of Flemeth's, taught over many years in the wilds. The chastened have tales of we witches, saying that we assume the forms of creatures to watch them from hiding. When a child is alone and separate from his tribe, that is when we strike, dragging the young boy kicking and screaming to our lair to be devoured. A most amusing legend. Changing her form, certainly. Devouring lost children, I cannot say. She has not done it in my experience, though in truth my lifespan is but a fraction of her own. Why do you ask? Is there something specific you wish to know? Ale jo, jako měnit podobu, to je velice zajímavá dovednost. The form of an animal is different from my own. One may study the creature, learn to move as it does, think as it does. In time, this allows one to become as it is. I gain nothing by studying another human. I already am the same as they are. I learn nothing. So the answer is no, my human form is the only one I possess. No, ještě že tak. Anyone with sufficient will, but the act of transformation is a magical one. 'Tis a spell and thus requires a mage's talents. If you had a notion to learn such a skill for yourself, sadly, you must remain disappointed. No jo, no, holt nejsme mák. Takže z nás ani nikdy nebude žádný zvíře. No, co se dá dělat, nějak to přežijeme. There were nights when the wilds called to me, 'tis true. You look upon the world around you and you think you know it well. I have smelled it as a wolf, listened as a cat, prowled shadows that you never dreamed existed. But my life is as a human. I am under no illusions to the contrary. They do not shy away from me. To their senses, I believe I seem like any other of their species. As to what they think, I truly cannot say. Just as I am still human, no matter my form, they are still animals. Thus they cannot speak, even were I to ask. Vážně? Tak to jste si ani nemohli pokecat. Třeba se smečkou vlků. No, 'tis not unheard of in the remote corners of the world. There are traditions of magic outside of the circle of magi, despite what those mages would have you believe. Some of these traditions are old, indeed, passed down as carefully guarded lore from one generation to the next. The zealots of the chantry would uproot all such practitioners if they could, but as luck have it, some still exist. My mother is such a one. Ochránit, no to jistě. Ani náhodou. I am surprised you think so. Still, 'tis a pleasant thing to hear. Náhodou možnost změnit se na zvíře, to mně přijde hodně užitečný a jako rozhodně by se to nemělo zapomenout. Indeed. Have you an opinion on my abilities, then?
Am I an unnatural abomination to be put to the torch? Jo, ohavná seš až, ne, dělám si srandu. Ona není tak špatná, ona je prostě jenom taková jako... Taková přírodní, že jo? Primitivní, dalo by se říct. Zvířecí. Hlavně když se promění. Ale především pragmatická. A to dost hodně. Ale jako... Není to takovej problém, jo? Vůbec, vlastně naopak. Jako má celkem zajímavý názory. A most practical opinion. Far more so than any man I have spoken to. But enough of such talk, let us proceed lest the dust gather on us. No vydá, další 6 bodů. Nakonec to mezi náma bude klapat. To není špatný, vůbec ne. Chviličku trvalo, než se mi podařilo tak nějak pochopit, ale teďka už máme plus 12. To je skoro jako u Alistera, no já si myslím, že bezva. Ale podíváme se taky na její taktiku. Nastavíme ji tady. No, možností mága je hodně. Čemu by byla ideální? Podpora to snad ani ne, spíš oslabovatel... Ne, tady nic nemá. Oslabovatel ne. Ovládač ale taky ne. No tak. Hej! To nemyslej vážně. Tady zmizely možnosti. U nás normálně fungujou. Aha! Teď to budeme muset měnit přímo v terénu, a ne tady v táboře, jak to tak vypadá. A nebo se mi to nějak buglo. Ale normálně by tady prostě měly naskočit různý situace a reakce na ně a nic, tak... No, zkusíme to, až budeme někde venku. Ale rozhodně se potřebujeme podívat nejenom na to, co měla v inventáři Morrigan, ale taky na to, co dokáže. Takže, má tady bojový výcvik, což ale v případě mága jako není moc užitečný, jo. U mágu to znamená to, že snesou větší poškození, než se přeruší kouzlo, který vyvolávají. Jo, jestliže mák kouzlí a někdo mu zasadí hodně ran, tak to kouzlo se prostě přeruší a není možný ho provést. Taky každý kouzlo nějak prostě trvá, než se ho podaří seslat. Ale tím mám na mysli ty kouzla ze stránky prostě schopností. Ne ty kouzla, který vytvoříte tím, že vezmete hůl a vystřelíte na někoho nějaký fireball, to ne. To normálně funguje. No a potom je taky bylinkářka, dokonce na druhý úrovni, což je naprosto bezva. A co se týče schopností, tak do základního mága nemá investováno vůbec, což je divný, ale má tady tu svoji specializaci měniče podoby. Dokáže se prostě změnit na zvíře. Nejprve je tady pavouk, to už má, potom medvěd, ale to vyžaduje 8, potom létající roj a tohle vypadá, že to ty proměny posiluje. Přidává jim to nějaký nový schopnosti. Jasně. Specializace měniče podoby je sice velice zajímavá, ale jako osobně bych řekl, že nepatří mezi kdo ví jak užitečné specializace. Alespoň tedy v pozdějších fázích hry. Jde totiž o to, že když se mák promění na zvíře, tak sice jo, má nové schopnosti, jaký má to zvíře, ale není jich mnoho. Jsou to vlastně třeba schopnosti podobné tomu, co má náš pejsek, jo. Nějaký jakoby oslabení vrčením, třeba štěkáním, no samozřejmě to neplatí pro ty konkrétní zvířata, jo. Pavouk vám nebude štěkat, ale nebo třeba sražení na zem, to medvěd určitě má, nebo prostě něco takového. Ale háček je v tom, že když je čaroděj ve stavu, kdy vypadá jako zvíře, tak nemůže používat ty svoje normální kouzla a nemůže vlastně ani využívat věci, které má jako člověk v inventáři. Ani zbraně, ani zbroje. Má vlastní úroveň HPček a odolnosti a tak. Což mimo jiné znamená, že v momentech, kdy už je ten čaroděj dostatečně schopnej, ovládá hodně kouzel a tak vůbec, tak potom ta proměna dokáže spíše uškodit,
protože to zvíře se prostě nevyrovná tomu, jako kdyby ten čaroděj zůstal ve své normální lidské podobě a používal nějaký mocný kouzla. Proto z toho důvodu je měnič podoby užitečný, ale hlavně v začátcích hry, kdy prostě hráč ještě nemá moc schopností a nemá pro toho mága moc dobrou výbavu. Můžeme se taky podívat, že Morrigan se zaměřuje hlavně na prvotní magii, to znamená ty elementy a tak dále. Má tady dokonce zmrzlý zbraně, což se může hodit. Má jeden bod v přízraku, ale jenom jeden, takže tam ji asi dál v tom nepotáhnem, ale zaměřuje se na entropii. O tom jsme si říkali, prostě takový ty oslabovací, uspávací, ochromující kouzla a tak podobně. Takže bude prima, když ji v tom potáhneme dál. Je to prostě takovej temnější druh magie, dost možná nejtemnější z těch 4, ale rozhodně užitečný. Tak, to bychom měli. What do you wish of me? If you must. I cannot teach you, no, but any other mages that cared to learn, yes, I could do that. Send whoever you wish my way, and I shall teach them what I can in the camp, provided they possess the will to even make the attempt. A tímhletím máme tu specializaci normálně, regulérně odemčenou. Nakonec to bylo ještě jednodušší než u Alistera. No, někdo říká, že je to možná bug, protože ono to funguje tak, že Morrigan tu specializaci učí, jenom pokud má nízkou úroveň oblíbenosti. Pokud by byla moc vysoká, ta úroveň oblíbenosti, třeba nějakých 25 a víc, tak už nás to učit nebude a to je samozřejmě divný. Takže to, že je to vlastně naše první naučená specializace, je spíš zásluhou nějakého bugu. Protože mně přijde divný, že by nás to chtěla učit jenom, když nás nemá moc ráda, ale když už nás ráda mít bude, tak už si to rozmyslí. To je podivný. U Alistera a u všech ostatních to bude fungovat tak, že je zkrátka potřeba dosáhnout určitý vyšší úrovně oblíbenosti. Typuju tak od 25, možná od 50, asi záleží na konkrétním členovi naší party. Dobrá, takže to bychom měli náš tábor a myslím, že bychom snad i mohli vyrazit někam ven.